Škoda a Fila, škoda to neměl. Rozdej to, Martin, tak. Ježiš, kote, ty vole. Těžký, ty vole, těžký. Jo! Je na nula. Jeňo, proč mu nedáš tělo? Dej mu tělo příště. Ale těžký, těžký. Martino, jo, si Martino do závodu. Thank you.
podepsán? Dobře. Joj. Sam! Ty vole, to je v prdeli tohleto normálně. Hezky! 3-2 Ne, 3-2 Jej! Ty vole!
zvládat. Oh, sure. Thank you.